that fucking truck. Takže čau, já jsem Tony. A já jsem Erik. Tohle video bude další vlog. Venku. Tak, teď jsme se trochu ztratili. No, vypadá to tak. Ale počkej, myslím, že už to tady poznávám. Už to poznáváš? Jo, snad to. To se nestane. Tak my se ozveme za chvíli z jiného místa. Už jsem tady zas. Tak, no Erik, já se tě zeptám, jak bylo na prázdninách. Jo, tak prázdniny byly fajn. Kde jsi? Byli jsme na horách, Kde? v Beskydech. Super. No a tak, co jste tam dělali? Chodili jsme hlavně na hřiby. A když jsme přišli, tak já nevím, tak jsme začali grilovat, opékat a podobně. Jaké hříby jste našli? Kolik asi? No celkově za celý den, tak asi 10-15 košíků. Tak, zkusíme to. A jo, to je easy. Já mám mobil. Já mám taky mobil, pojď. Dobré, ale budeš pivo. Do prdele. Nebo tady bude střík. Na. Ber ho. Ne, nebudeš žádný. No, maky. Super, pojď. Tak. No, Erik. No, tak na co se stalo? A už nebyl jinak nikde? Jenom. Ještě jednou, tam to nebude slyšet, protože víc. Tak byl jsem v Olomouci u babičky a to je asi všechno. Pak jsme ještě jezdili na výlety a podobně. A co to je? Tak já jsem to už říkal na kameru, takže už to nebudu zase A jo, opakovat. vlastně, jo. Už to nebudu zase opakovat. Tak my se vám ozveme zase na chvíli. Tak my se vám ozveme zase za chvíli. Takže už jsme tady zas a No tak, jdeme se teda někam dojít. nebo tady to absolutně vůbec neznáme. Ty to znáš? No jako ne, ale mohli bychom zkusit. Počkej. Ty vole, kde to jsme? Ne, to není konec. Jo, my jsme na mostě. Do prdele, kde to jsme, já to tady neznám. Já jo. Tady už to znám. Teď budete možná slyšet nějaké auta, to se vám omlouváme. Jsme zrovna vedle cesty a ono to tady je dost rušné. Ale ne, ani ne. Tak, teď půjdeme asi domů, když to tady samozřejmě najdeme. Až se tady nějak jakože prdrápeme, tak půjdeme domů, nabíváme se a co budeme pak dělat? Tak já nevím, Něco natočíme. nevím, video bude další asi tak za kolik? Asi tak za 3 dny. Za 3-4 dny max. Jo, protože A zase já budeš- někam jedu a tak. Až zase bude škola, tak to bude pěkně na hovno. Ale jo, točit bude. Asi tak 3krát týdně? Asi tak 2krát. 2krát týdně, no. Podle toho, jak budeme mít taky čas, že? Aha, tak Jo. až bude škola, tak taky si prostě plánujeme, že bychom šli někam do kina, někam do bazéna. Samozřejmě můžete nás i potkat na akcích, jako je Krafton, Cinetube a Forfans. Tam budeme, kdy bude vůbec Krafkon? 31.10. Tak tam půjdeme. Půjdem, no. Jen se tak podívat. Podpisy. Jako vždycky. To několikrát se bylo na nějaké akci. Tak jako na Krafkoně jsem moc, no, Nebyl jsi tam nikdy, ne? jedenkrát myslím. Ne, jo, myslím, že jeden, alebo to byla i na akce, ty? Já jsem byl 3krát na Krafkonu, 2krát na Cinetube a na Forfans plánuju jet v lednu. Kdy bude Forfans v lednu? Já, když jsem byla na tom posledním Krafkonu, tak mi tam říkal, já už to přesně nepamatuju. Já ti to ještě potom řeknu. Ok. Pojď dole, máte vidět lidi. Počkej, mi jdem úplně někam do prdele. Ty vole, ale jako... Jo, asi bychom Tam se už je měli- hrabůvka. Tam je hrabůvka, no tak radši jdeme do prdele jinam. Nebo tady asi Ericho doleva, tak ti tam jdou vidět. Jo, určitě, já se mě auto. Au. Tak, když budeme někde v kině, tak taky samozřejmě budeme dělat nějaké vlogy. Prostě nějaké sestřihy. No, nějaké zajímavé, to není takové Na nutné. akcích budeme točit taky. Jo.
No, na akci. Jo, na Krav koně, tak kdy to bude vlastně? No tak 31.10. v sobotu Vy můžete těšit na video. no, asi tak, z Krav konu. Tak, Možná, že nám to nevíde a Žižkovice, Zábřeh, Vítkovice, Čes Arena. Je Čes Arena? takže doprava. Takže doprava. Do prdele, Čes Arena je doprava? Ne, to je do prdele. Počkej. To je nemocnice. Jasné. Tak co kdyby jsme se vrátili, jak jsme byli? No, mohli by. Jo, pojď tady. Tady jsme byli vlastně. Tady jsme už byli, tak zkusíme trochu projet. Jdeme tady. To je nějaká Tady je zastávka. zastávka, no. Tak snad jsme se nestratili. Ne, to No. ne. Tak my to radši ukončíme a tady nás srazí auto. Takže jestli se vám tohleto video líbilo, Nezapomeňte dát like, odběr a koment. Takže čus.